A teďko bych poprosil teda paní Evu Mareničovou z Centra pro dopravu a energetiku, zapsaný spolek, jak se to u nás teďko nazývá, že? Tak jestli by nám teda řekla, jaké jsou teda jejich poznatky a představy do budoucna. Moment, já to budu ano? Požadovat trošku. Já teďka nevím, jestli má... Jo, moment, ještě jednou. To je pro vás. Tak super, moc děkuji za slovo. Já se teda pokusím doplnit své kolegy předřečníky a chtěla bych přidat ten aspekt klimatický, protože zastupuji klimatickou neziskovku. Je to slyšet? Pokusím se mluvit nahlas. Musíte obsáhnout ten sál, protože ty reproduktory jsou pro ty onlinisty, to je jako neumím nějak. Dobře. To je venku z okna, ne? Tohle blíž, ne? Taky pro je vás slyšet velmi dobře. Tohle tak mikrofon. já budu mluvit nahlas do sálu. No. Tak, je potřeba říct, že a samozřejmě ta krize jako taková pravděpodobně nebude jednoduše a lehko řešitelná. Musíme vnímat celý geopolitický kontext, ve kterém se nacházíme. Je potřeba si přiznat, že možná ta příští zima bude složitější než ta letošní. Takže žádná krátkodobá jednoduchá řešení nejsou. Měli bychom se zaměřit na řešení té krize dlouhodobém měřítku a tam samozřejmě vnímáme podporu obnovitelných zdrojů na lokální úrovni jako klíč k naší energetické soběstačnosti a nezávislosti. V ruku v ruce s tím jde také decentralizace a v podstatě aktivní zapojení občanů, jak už bylo řečeno tím předřečníkem Jirkou. Tak samozřejmě logická otázka, kterou si můžeme klást, je, kde na to vezmeme peníze. Já bych nerada opakovala to, co už bylo řečeno mým předřečníkem. Každopádně myslím, že je důležité se bavit a zamyslet se nad tím, jaké peníze máme teď v tuto chvíli k dispozici. A obecně jako nad funkčností a efektivitou čerpání evropských peněz v České republice. Ten slide, který vidíte před vámi, tak samozřejmě neobsahuje všechny finanční instrumenty, které máme k dispozici. Každopádně je potřeba si myslím uvědomit si, že těch zdrojů financování z evropských peněz je vícero, jak už tady bylo řečeno. Právě v tuhle chvíli máme k dispozici bezprecedentní množství peněz. Je potřeba si uvědomit, že tím, jak naše HDP roste, a samozřejmě i v kontextu diskuzí o dalším rozšiřování směrem na východ Evropské unie, tak samozřejmě je velice pravděpodobné, že Česko se z té pozice čistého příjemce evropských peněz posune do pátce jeden okamžik. Samozřejmě nevíme kdy. Každopádně je potřeba s tím jako počítat a nebýt závislý nebo nevnímat evropské peníze jako nějakou danost. To samozřejmě danost není a nebude. A proč o tom mluvím teďka? Protože, jak už bylo zmíněno předtím, tak vám se to nad rámec toho evropského rozpočtu, který se tady pohybuje v těch pravidelných sedmiletých cyklech, tak tady máme další zdroje, které teďka v tuto chvíli můžeme právě využít na podporu energetických úspor, modernizací naší energetiky. V řada z těch finančních opatření, jak už bylo zmíněno, tak Evropská unie samozřejmě i v kontextu Green Deal velice tlačí, nebo jsou tady snahy v podstatě podpořit ty inovace skrze ty evropské peníze.
Takže řada z těch finančních instrumentů je vázaná na nějaké podmínky čerpání. A to si myslím, že je taky věc, kterou bychom nějak měli vnímat. Ale samozřejmě já si myslím, že těch finančních prostředků je dostatek a diskuze o tom, zda jsou čerpány účelně a jak jsou vynaložity ty peníze, tak to je asi ten jiné diskuze. Každopádně si myslím, že je důležité se o tom také bavit. Mým cílem tady teďka vlastně není opakovat to, co bylo už řečeno. Jak už bylo zmíněno, těch finančních instrumentů je celá řada, těch možností je několik. Já bych ráda teda na tomhle místě využila tu příležitost a nějakým způsobem prezentovala, co si myslíme, že by mohlo být třeba reflektováno a kde třeba vnímáme prostor ke zlepšení. Co se týče Nové zelené úsporám, a když se bavíme o energetické chudobě nebo energetické krizi, tak si myslím, že je to program, který je klíčový. Jak už bylo zmíněno, tak je opravdu podpořil celou řadu domácností, opravdu je extrémně populární mezi jednotlivci. A já si myslím, že funguje skvěle. Já si myslím, že věc, kterou bychom měli se zaměřit teď v kontextu energetické chudoby, která hodně rezonuje v médiích, je zpřístupnit ten program nízkopříjmovým domácnostem. Když se podíváme na řadu statistik, tak v současné chvíli se uvádí, že energetická chudoba se týká 25% českých domácností. Často jsou to lidé, kteří bydlí ať už ve svých domech, bytech nebo v nájemním bydlení. Každopádně je tam obrovský prostor pro to účelně se zaměřit na energetické úspory. A často ale ty lidé nemají ty prostředky a ty kapacity na to, aby se tomu věnovali. A já si myslím, že proto bychom měli učinit krok směrem dopředu a nevím, jak třeba například bude fungovat nová zelená úspora Light, která teď je velice diskutovaná. Myslím si, že by bylo, že je záhodno určitě navýšit tu dotaci, co nejvíce to jde. Já jsem tady dal číslo 95%, samozřejmě to na diskuzi, ale důležitý samozřejmě i před financování. Řada z těch domácností nemá kapacity a nemá finanční prostředky na to, aby platili dopředu. A to si myslím, že hraje velkou roli. Určitě by to přispělo. Druhá věc, kterou bych ráda zmínila, je zajistit bezplatné poradenství a poskytnout know-how. My si to představujeme formou energetického poradce, který by byl dostupný obci a v podstatě by předával know-how a komukoliv, kdo by měl zájem, informoval o těch dotačních možnostech. To je nové zelené úsporám. A druhá věc, která podle mě je taky klíčová, která hodně diskutujeme a která už tady zazněla a já bych ji podtrhla dvojnásobně, tak je rozvoj komunitní energetiky. To je věc, která je extrémně důležitá. Jak bych byl zmínil, tak já si myslím, že klíčové je opravdu přijmout co nejrychleji zákon, který legislativně ukotví energetické společenství. Já si myslím, že v tuhle chvíli, pokud se nemýlím, tak vstupuje na Slovensku nový energetický zákon, který nějakým způsobem s touto definicí operuje. Určitě je dobré se inspirovat. Zároveň máme příležitost také pochytat mouchy, které třeba nefungují a co my považujeme za klíčové, tak jednoznačně umožnit, aby ty společenství mohly sdílet elektřinu mezi sebou a mohly se stát v podstatě součástí té energetické sítě. Zároveň v ruku tuce s tím by mělo jít i zjednodušování povolovacích procesů. Víme, že samozřejmě, jak roste poptávka, tak i toto je dost diskutované téma a je to věc, která může řadu subjektů odrazovat od toho vstupovat a žádat o tuto formu podpory. Takže to je věc, na kterou bychom se opravdu měli zamyslet a zaměřit se na ní. A
Při této příležitosti bych taky ještě chtěla zmínit kampaň, kterou jsme spustili jako klimatické organizace. To tady teda na slajdu není, ale je to energie lidem. A v podstatě i moje organizace se na ní podílí. Poskytujeme poradenství, typy, triky lidem, kteří jsou ohroženi energetickou chudobou a poskytujeme jim jakési poradenství, na jaké subjekty se mohou obrátit a jaké pomoci třeba mohou žádat od státu. Já si myslím, že to je určitě skvělá iniciativa a na internetu můžete najít veškeré informace, takže bych vás odkázala tímto směrem. A tím pádem se sami chci rozloučit tady jenom v rámci tohoto bloku a poděkovat vám za pozornost. Takže díky, to bylo zajímavé, zvláště teda ten závěr, čili to si můžete když tak nalézt více energii lidem na internetu.